Hitler nejprve Rommela osloví, aby zajistil bezpečnost sjezdu nacistů v Norimberku v roce 1937, a když se osvědčí, v září 1938 mu nabídne funkci velitele zvláštní jednotky, která má na starosti vůdcovu bezpečnost na cestách. První Rommelovou akcí je tak Hitlerova cesta do obsazených Sudet v říjnu 1938. Když začne v březnu 1939 okupace celého území Čech a Moravy, vyráží Rommel s Hitlerem znovu na naše území a údajně je to právě on, kdo mu poradí, aby jel ihned triumfálně na Pražský hrad a odtud vyhlásil protektorát Čechy a Morava.